Zdravím vás všechny, vítejte u dnešního videa a dneska se podíváme na nový způsob dopravy v Minecraftu. Jo, je to velmi dobrý způsob dopravy. Proč jsme vlastně tady? Jsem v téhle budově, protože tady ta doprava je. Vymyslel jsem ji sám, tu dopravu, takže tak. No, tady to je Burger King. Fresh Burger, samozřejmě. A tady máme nový způsob dopravy. Tady je command block, který má lomeno efekt. Clear. Zavináč B. Ne, to nechci. No, teď když půjdu dolů, tak to je tunel, který jsem vám několikrát ukazoval, možná. Ale tady tohle z toho má tohle. Krásný. Hezky. Speed. No a takhle můžem chodit. No a takhle chodíme. Jo. A tady to je dobrý způsob dopravy, protože nepotřebujete žádný led, jenom to nejde v survivalu, je to na kreativ jenom. Teď kdybych chtěl vystoupit, tak normálně takhle se to... Hop, tady to je další tunel, hop, a tady potom tohle se zpomalí. Nice. Takže jo, tady to je takový dobrý způsob dopravy. Jestli byste chtěli tutoriál, jak to udělat ještě líp, protože tam jako nějaký věci jsou, které by měly být správně. Třeba by tam neměly být nějaký zadrhávací ty. Třeba kdyby se měli tunel, který bude jako takto. Jakoby takto. A tady takhle je ten tunel. Tak ono je těžký celkem, nebo není těžký, ale tak kdyby se zadrhli, tak se zadrhnete tak a to nechcete. Takže to tam musí být jakoby rovný, nebo tak, jak to mám já, mít místo uprostřed. No. Děkuji vám za zlínky tohoto videa, my se uvidíme zase příště, dejte odběr, dejte like a... Mě taky, díky, ahoj. Jo, Salkon, vy taky samozřejmě. A my se uvidíme zase příště, zatím čus.